cestou sem jsem radostně přemýšlela tím, že my jsme fakt jedni z prvních, kteří zachytili Toma podepsání jeho knihy. Paráda. Já už tu knížku teďko pročítám a je to hustý. Akorát je únor a v únoru já bych byl nejradši zalezlý za kamnama s knížkou a ne někde takhle jako mezi lidma, ale stejně se raduju. Já vím, my jsme totiž s Tomem se oba vzájemně přiznali, že jsme neradi mluvíme před lidma. Že to pro nás není úplně přirozený. Já radši kreslím, nebo dělám design. A Tom radši píše, že? Já radši píšu, ale před lidi jako mám potřebu vylejzat, teda musím říct. Ale tak od, nevím, pozdního března dál do října. Energeticky zjišťuju. Pak už zase bych si jako zales radši někde k nějakému ťukání a pak teďka ještě po té knížce jsem relativně unavený, takže bych taky jako radši zůstal někde doma, že bych si mohl vybrat. No, ale zase vím, že je potřeba vylíst a občas něco sdělit. Já vím, je to potřeba a jako je to hrozně hezký, já nevím, jak to vnímáš ty, ale já mám teďko obzvlášť jako od toho nového roku pocit, jako že se fakt jako v těch lidech něco pohnulo. Že jako víc a víc lidí se ozývá třeba nám na to naše, jako ty říkáš, tleskání, že jo, my na to, co jako kreslíme do toho světa, tak jako mám pocit, že víc a víc lidí se ozývá. Jak to třeba vnímáš ty? Že to... Já mám jenom svoje Tomášo Heislerovský vnímání, takže já fakt nevím. A moje vnímání je zkreslený tím, že jsem začal chodit k psychologovi, který mě vede k tomu, abych se na poloprázdnou sklenici začal dívat jako na poloplnou. Takže já mám pocit, že to jede jak blázen taky, ale jestli to tak je, to fakt nevím, no, protože těch trendů různých je hromada. Jo, jako já jsem třeba teď napsala něco na LinkedIn o růstu. Vlastně jsem pak zjistila i v tvý knize, že je nějaký autor, který už to pojmenoval, jakože When We Will Have Enough, nebo tak nějak se jmenuje ta kniha. A strašně moc lidí mi na to reagovalo. Hrozně moc lidí mi napsalo jako do zprávy support, jakože už je to třeba to říkat a tak dál. Takže já mám takový jako dobrý pocit, že se to už nějak rodí. No nějak jo, ale těžko říct. No, ale můj život je teďka vlastně náš byt, že jo, my jsme zalezlí, taky víceméně asi, že jo, většina z nás. A pak sociální sítě, internet a tak podle sociálních sítí mám pocit, že se to trošku jako probouzí, že takový ty témata, který, jak my říkáme, gejovský ze 70. let, kterým vlastně ještě nebylo před rokem rozumět, tak že jo, klimatická krize je nádherný příklad, že ještě před, co já vím, rokem už možná se to dalo do pohybu, že jo, 2019 se to trošku otevřelo, ale tam 2 roky naspátek, jako když se nic neděje a pokud se něco děje, tak určitě za to nemůže člověk, tak teď si myslím, že tohle se jako opravdu pohlo. A s tím růstem a dalšíma tématama je to samý, no. Je to fantastický, jakož ve školství jenom, protože my máme malé děti, takže to pozorujeme. A opravdu jako škol, který přibývá, který jsou jako osvobozený, svobodný, vysvobozený škole, je to jako skvělý, že už jako se něco fakt děje v tom etaru. No. To je velká naděje, no. Včera jsme si s tou Černou labutí povídali o tom, že vlastně, jak jsme zavření doma, tak hodně z nás má hodně často takovou tu jakoby tíhu, cítíme, že vlastně to jako není v pořádku, ale já si nejsem jistý, jestli se v té tíze umíme vyznat. Víš, že jakoby hlavní dar covidu já spatřuji v tom, že vlastně nasvítil to, jak funguje ta naše společnost, že vlastně všechno je vidět, jak kdybychom seděli v první řadě. Všechno to máš vyrovnaný. A akorát mám pocit, že bychom potřebovali někoho, kdo by nám to pojmenovával. Říkal, hele, tak tohle je tohle, tohle je to, to souvisí s tím. A tak dále, a tak dále. Proto si myslím, že tyhle ty rozhovory a různý disidenti, filozofové jsou teďka hrozně potřeba. Historici, antropologové, různý tyhle ty povolání, aby nám pomohli si uvědomit, co to vlastně jako vidíme, co to cítíme a co to prostě, že jo, protože pokud to teď pochopíme, tak se můžeme pohnout. A knihy, ty to tam i knihy. Píšeš, ty kdo ještě čte, no. Ale já jsem teď zažila strašný pocit úlevy, protože jsem objevila terminus technicus na něco, co mě jako strašně trápilo, protože já cítím, že v té naší většinové společnosti je hrozný jakoby tlak na to racionální myšlení, na ty analýzy a vlastně se úplně vytlačuje ta intuitivita a pocit, ty tomu říkáš bolení břicha, že jo? Což jako podle mě jako se záměrně v té společenské debatě vytlačuje. A teď jsem to v jedné knižce četla, že to nějaký antropolog pojmenoval nějaký amík zase, že oni jsou na to super, úplně to vždycky vyhmátnou. A pojmenoval to účelová racionalita.
Učilová racionalita. A je to vlastně jako záměrný nástroj, který jakoby nás vlastně i v tom jako marketingu je používaný, jakože 10 zubařů z 9 prostě, jo. Já nevím co, aby jsme vlastně si jako necítili. 10 zubařů z 9. No ale tak víš co, tak my necítíme, že jo, jeden z rysů konzumní společnosti, vlastně industriální, je to, že my jsme odpojený od svých emocí, od svého těla. Jsme v hlavě, že jo, musíme vlastně jako jet furt v tom výkonu, takže je to tak nějak jako samo sebou, bych řekl. Já to jako pročítám, jako já jsem, já nevím, na 80. stránce té knihy a jako mám intenzivní pocit, že by se to mělo učit jako ve škole, jo? Že vlastně ta kniha, nevím, nejsem ještě úplně jako daleko, ale by stačila k tomu, jako aby ty děti a i učitelé začali chápat, jako, že co je důležitý učit, jo. A o čem si povídat a jak ty věci jako pojmenovávat? To je zase ale otázka, taky jsme to včera probírali s tou paní v té Černý labuti. Co je zadáním pro školský systém, že jo? Pokud jsi v konzumní industriální společnosti, tak potřebuješ zaměstnance pro tu industrii. Takže zadáním pro školský systém je produkce, výroba, vlastně dalo by se říct, poslušných zaměstnanců. A to není úplně slušitelný s dobrým životem nebo s principama, že jo, vlastně jako šťastného, smysluplného života. Takže pokud se mění zadání, tak pak jo, pak ty školy můžou fungovat, tak jak dneska vidíme ty demokratický různý, že jsou vlastně jako prostředím, kde ty děti můžou objevit svůj potenciál a připravit se na ten svět, který přijde. Já miluju ty amíky, jak oni to mají všechno, oni mají ten šípl. To znáš, že jo, šípl, jako to je prostě... My jsme to přeložili jako ovčané. Ovčané, to je taky super, ale mně se hrozně líbí, teda jakoby vůbec nechápu fenomén followers, jako ty influencers a followers. Jo. Jako. To je prostě pro mě jako neuvěřitelný fenomén, jako, že prostě máš tu potřebu, že vlastně potřebuješ někoho, kdo ti řekne, co máš si koupit, jako, co máš si uvařit, jako, co si máš myslet. No ale není to tak jako, že z evoluce, že jsme vždycky hledali si jako alfa samce, víš co, a zatím jsme šli, protože v té divočině to bylo dost jako divoký. A alfa samec měl za úlohu se postarat, že jo, my jsme mu výměnou za to dali ty různý jako práva. A ten dnešní svět vlastně není jako nebezpečný nebo divoký, nebo minimálně ne tak, jak to bylo v té divočině, ale je to zase tak komplexní, že se v tom vlastně nevyznáš. A proto hledáš si ty různý celebrity, který ti řeknou, jo, tak tohle prostě si musíš koupit a ty jdeš a koupíš si to. Že? Si myslím, že tam bude nějaký jakoby genetický základ, ale je to nebezpečný, když se zamyslíš nad tím, koho vlastně následujem. Jo, jo. Že to dost často jsou lidi, kteří jsou reklamou na konzum. Reklamou na to, aby si skupovala stále víc věcí, které vlastně nepotřebuješ, což tě vlastně pak drží v tom bludném kole nakupování, vydělávání, vyhazování, toužení, nakupování a furt vlastně dokola. Případně se zadlužování, když už vlastně nestíháš vydělávat. Což já jsem se dočetla právě, to mě hrozně jako pobavilo. Já tam z té knížky prostě na mě vyskakuje ta tvoje úžasná minulost. Zjistila jsem, že jsem úplně žabář jako, se svýma jako reklamníma kampaněma. Tak jestli chceš třeba říct něco o tom, protože to je hrozně zajímavý. Ty jsi dělal i v GE, že jo? Jako na multiservisu. To je... Jo, naše reklamní minulost vlastně. My jsme měli to. No hele, já jsem, že jo, to byly 90. leta, 94, já jsem vstoupil na pracovní trh a to byla doba, si vzpomínáš na tu dobu? Ani nevím, jak jsme od sebe věkově. Já jsem 71 narozený, takže 94. rok, prostě po všech těch vejškách, korporace pro mě bylo nejvyšší vývojový stádium, nadnárodní společnost, to prostě jako pokud se mi podaří do něčeho dostat, tak to prostě mise bude splněna a rodina bude oslavovat a bude to prostě největší paráda. Takže já jsem tenkrát udělal dojem, protože jsem studoval v Holandsku, měl jsem trošku holandsky, tak jsem udělal dojem na šéfa Davek Ber, což byl Holanďan. Prohodil jsem tam pár holandských vět a šup, a už jsem tam byl. No a tím to začalo, vlastně taková z dnešního pohledu vlastně absurdní osmiletá jízda třema korporacema, nejdřív Davek Ber, pak Vitana, pak nakonec GE, kdy mým úkolem bylo vlastně oblbovat lidi, aby si kupovali, co nepotřebujou. Ale mě to tenkrát jsem, že vůbec nedocházelo. Já jsem si myslel, že jsem mistr světa amoleta, že jo, máš na starosti ty 100 milionový rozpočty a služební auto a prostě obrovský peníze, jsi naprostý ucho a obrovskou zodpovědnost přitom. Tak to vlastně jako z dnešního pohledu
furt o tom přemýšlím, jak je tohle možný, že se těm firmám tak dobře podaří ti vymejt mozek, že vlastně si myslíš, že vlastně ti vůbec nedochází, co děláš, jaký to má dopady. Hmm. Že já jsem tenkrát třeba, že jo, v tom kafi jsem vůbec, ani by mě nenapadlo pátrat po tom, co za to dostávají ty pěstitelé, jestli jsou tam nějaký pesticidy v tom kafi, jestli ty plastové pytlíky, do kterých se to dává, jestli se z toho nějaký toxické látky do toho kafe nejdou. Potom to umělo hmotné jídlo ve Vitaně, to samý, že jo, nebo pak zadlužování v multiservisu v GE, to už vůbec, vůbec mě nedošlo třeba, že jsme měli kanceláře na, bylo obrovský patro v takové té kancelářské budově. A když se tak jako podívala, tak začínalo to zpracováním objednávek, nějaký call centrum malý, marketing, sales, IT, risk a takhle to šlo dál a vlastně jedna třetina celé té plochy bylo oddělení collections, to znamená vymáhání pohledávek, to znamená takový ty jako kolektoři těch dluhů, vlastně jako začátek, tenkrát ještě nebyly exekuce, že jo? Ale vlastně já jsem svým způsobem, přestože jsem byl malý kolečko v tom systému, tak vlastně jsem spolu podepsaný pod tou šílenou exekuční katastrofou, co tady máme a vůbec mi to nedocházelo. Takže to je taková vlastně jako zajímavá věc. No. Tak tolik k mý marketingové kariéře, plus jsem to samozřejmě studoval na dvou vysokých školách ještě. Holandský, a MBA. Holandský, ano, to ti myslím taky, no, MBA. Takže mám nějaký jako teoretický základ a pak jsem dělal s agenturama, v kterých si dělal ty, že jo, s BBDO a z Leo Barnett, vlastně celý ty leta. Já jsem na Dow Egberts dělala taky, takže ještě mám nějaký storyboardy zariskovaný na natáčení s Vašutem. Ano. No. A dělala jsem pak i GE chvíli, jsme byli v nějakém rebrandu prostě velkýho. Je to vtipný, no, jak to jako bylo i vlastně, já jsem hele zase jako do té reklamy vplula a zjistila jsem, jako, že tam v těch reklamkách funguje neuvěřitelný kult toho, co děláme. Tam prostě jako, my jsme byli bozy, nás tam jako... A to byly jaký devadesátky, kdy ty jsi začínal, v kterým roce? Ježiš, já nevím, na rok. Hele, já jsem jako byla v prváku, když byla revoluce, takže za 4 roky na to jsem pak rovnou nastoupila, jsem se nedostala na FAMU, jsem chtěla, tam jsem se... Já si myslím, do dneška naštěstí nedostala. Takže plus minus jako já, jako zhruba takhle dlouho jsme. Jo, já jsem 75. Takže... Já jsem z toho vystoupil po 8 letech a ty po kolika? No, dlouho. Jste měla díl? No, jako mě to, ale jako já jsem měla zase vždycky nějaký jako ethics, jo. Že my jsme vlastně měli i, ještě když jsem teda byla v Kuku, no, tak tam se to tolik jakoby neřešilo samozřejmě. Ale pak třeba, když už jsem měla svůj jako první studio, tak tam už jsem prostě věděla, že nechci dělat cigára třeba, nebo... A můžeš teda říct nějakou tu timelineu, jako kde jsi začala, kam... Já jsem začala v BBDO, jako úplně jakože v Jíždě, pak jsem tam nejdřív vařila kafe, mám tam podpálenou kopírku, která tady stála asi 2 miliony, tak já jsem... Tigretka furt, tak jsem tam jednou típla do koše, který byl pod pořadačem a prostě se to tam krásně rozteklo. Takže mi pak říkali Paličeva dcera. Že jsi udělala požár v reklamní agentuře, v nadnárodní reklamní korporaci. Ano. Ale pěkný. Uhasili to, ututlali to tam. A já jsem tam strašně, jako já jsem byla vždycky jako workaholik, já jsem si trošičku jako vidím řešila nějaký osobní jako úzkosti. To máme taky stejný. Já jsem byla v práci furt, já jsem tam byla v 6 ráno. A to byly devadesátky, víš co, to se makalo tenkrát. A víkendy, že jo, a šlo se pařit pak s těma lidma. Přesně. Limonádový jo, nebo někam, a pak jo. Prostě zpátky vyspat se na 2 hodiny prostě na kanapě, že jo, cigárko, kafíčko a už se hra. Takže ale, BBDO, jak byla dlouho? BBDO? 5 let. A já jsem a potom? Tam pak jako se dostala do stádia. A ještě jako jenom řeknu k tomu BBDO, já jsem tam prostě jako co půl roku za mnou jako přišel prostě kreativní ředitel a přidal mi 5 000, jo, protože oni byli úplně z toho mě nešťastní, že já tam furt pracuju. Takže já jsem tam taky vystoupala úplně jako ne, jako kariérně, ale platově. To by se na té naší straně marketingový taky dělo. Taky furt rostly prachy, furt rostly ty člověk byl high potential, že jo. Ano, teď mě posílali do těch jako Cannes a Porto Rošín na ty soutěže, že jo. A já jsem jako tím, že jsem byla anorektička a jediný, za co jsem utrácela, je za cigára. takže jsem si pak taky jako vlastně za ty peníze koupila dům, bydlení.
A přesně jak to máš, ty knize. No nicméně prostě, co jako jsem začala cítit, jako to jsem ještě tehdy neuměla pojmenovat, tak mě pak taky na konci už jako v té reklamce začala vlastně jako bolet břicho z těch lidí tam. Já tam vlastně mým šéfem byl tehdy jeden z lidí, který teď dělají pro našeho premiéra. A já už tehdy jako mě z těch lidí strašně, ale hrozně bolelo břicho, já jsem nebyla schopná jako s nima fungovat. Jo. Takže jsem vlastně jednou, pamatuju si, že jsme měli oslava louskáčků cen, jako který se dávali v Rock Café, a já jsem prostě tam toho jednoho jako brand managera, prostě on mi tam něco vykládal, jak musíme prodat víc a co, a já jsem, mě něco luplo v hlavě, jsem na něj začala křičet a prostě pak jsem den jako dala výpověď a odešla jsem. Prostě. To mi zní, že ty seš teda na ty, nebo jsi byla na ty své emoce napojená daleko líp než já, protože já jsem až musel jít k doktorovi s vyhořením, protože já jsem to fakt neposlouchal. Moje tělo pravděpodobně taky řvalo, ale nějak já si neuvědomuji, že by mě bylo blbě. Já jsem si fakt myslel, že mám skvělou práci, že prostě vlastně jsem fakt na tom neviděl žádnou vadu, na tom, co jsem dělal. Možná, no, to je zase super, že ti to tělo řeklo, že jo? Možná ta reklamní branže, ty jsi úplně vlastně jako v kuchyni, kdy vaříš tu manipulaci, že jo? Že tam to jako vzniká, když to v tom marketingu, tam je to takový jako seš od toho trošku vzdálená, tam vymýšlíš ty produkty, ceny, ty různý jako blbosti, ale není to tak jako že ty jsi byla v tom úplně, bych řekl, že ta reklama, že ty víš, že je tady nějaký produkt, na který se musí něco vymyslet, aby si to někdo koupil, že jo? A teď to vymýšlíš vlastně a z pravidla to nemá žádný vztah k tomu produktu, jenom najdeš nějakou tu celebritu, jak my jsme měli třeba toho Marka Vašuta, a teď se vymyslí nějaká blbost, jakože kafe rovná se pohoda, a teď to lidem prostě jako suneš do hlavy. Já si pamatuju, že jsme tehdy šli třeba jako na zadání, a to už jsem měla studio vlastně, nebo jsem byla možná ještě v Kokoonu, protože já jsem pak vlastně po reklamce šla do Kokoonu, že jo, což tady bylo první, to možná si pamatuješ, Kokoon, že jo, když si dělal Bet, tak to bylo zase super škola, holandská taky. Po BBTO si odešla do Kokoonu. No, jo. Za Christine van Eisendon, jo. Jo, která prostě jako holandianka se tady otevřela první packagingový studio, a já jsem se tam jako strašně naučila, mě tam hrozně sedl jako ten holandský prostě, jo. Jako drill, tam ona měla přesně prostě na všechno standardizace, a to mě potom chaosu jako na art school, teda na výtvarní škole, že jo, a potom v reklamce prostě dalo. Nicméně, co mi přišlo naprosto, ať neodpluju, naprosto šílený, a začalo mi to jako docházet, ta šílenost. Já si pamatuju, že jsme šli třeba na Opávy, kde se měli jako redesignovat, jestli si pamatujete, to byly Vlnky, se to jmenovalo, to byl nějaký jako prostě tradiční český produkt, který už dneska neexistuje. A vlastně jakoby zadáním bylo udělat lepší vizuálně ten design s vědomím toho, že se jako zhoršuje ta receptura, že vlastně jako to bude, tam bude vlastně těch kvalitních ingrediencí mnohem míň, ale my musíme, a bylo to otevřeně řečeno, jo, na té zasračce. A mně to přišlo úplně normální v té době. OK, tak uděláme, bude to stát 3,50, bude to hardsell, pak jsem se ještě podílala na další super značce, to mi došlo tenhle víkend, Dobrá máma. To bylo jogurt od Danone, asi za 3,50. Ježiš. A to samozřejmě nevidělo, že jo, jako kraví nic, jako to byl samá ta syrovátka, nebo já nevím co, škroby, že jo, čím se to zaplňuje. No a vlastně to byl hrozně úspěšný produkt, že jo, to jelo, takže se pak udělala Dobrá máma. Úspěšný ve smyslu, že se to hodně prodávalo. No jasně, no, jako Dobrá máma, pak se udělal Dobrý táta. Jo, fakt. Jsi udělal Dobrý táta, ten byl smetanou, no. No já jsem v knížce psal příklad z Dale Eggbert o standard směsi, nevím, jestli jsi na to narazila. Jo, že jo, to bylo prostě, asi to si pamatuju, že pil děda. To bylo takový ten jako papírový, vzpomínáš na to z komunismu? No jasně, jsme dělali v Kokoonu na to obal. Víš to, jo. No ale prostě ještě za suciku si pamatuju, že děda s babičkou, vždycky, když si dali kafe, tak to byla standard směs, takový ten papírový, bílej, prostě s černýma zrnkama. A jak, že jo, přišly devadesátky, tak tyhle ty různý Chibo, Jacobs, Dow Eggbert tady skoupili ty pražírny. A nějak Dow Eggbert, teď nevím, jestli všem připadla standard směs. Já mám pocit, že jo, že to bylo takový. Něco takového tam bylo, už si nepamatuju. Ale tak ta naše, tenkrát, Dauerberg standard směs, tak vlastně, taky mi to vlastně vůbec nedocházelo. Kolikrát já jsem byl, že jo, základem těch potravinářských korporací, jsou laboratoře, kde vlastně máš pocit, že jsi v nějakým chemickém průmyslu, tak se tam jako testuje, jestli ještě to bude pitelný, jestli ještě, když tam dáme tuhletu opravdu nejlevnější zrna, jo, ty si už fakt jako nemohla jít. Poznají to ty lidi, jo, aby to, no tak
tohle byl můj příklad, kdy taky jsem stál u něčeho, kde vlastně se snižovala cena a přes ten obal vlastně z vnějšku to nebylo vidět. Jo, furt to bylo jako stejný, furt se pracovalo s tou percepcí toho kvalitního kafe, ale ve finále to bylo jako hrůza děs. No. A nafukuje se vlastně strategií. Jakoby i ten obsah, že se dělali prostě větší záměrny ty obaly, což je prostě... To bychom mohli, někdy uvidíme, jak to dneska rozpovídáme, ale mě by bavilo vzít tyhle ty konkrétní strategie, aby jsme to nějak rozkryli, jako pojmenovali, protože oni nejsou vidět a používají se furt a budou se používat do té doby, než je prokouknem jako boudu. Ještě si můžu k tomu kokůnu, protože já jsem taky vlastně byl u začátku kokůnu a vlastně... Kristýna s Petrem, celý jsem to tam jako obdivoval, jak to rozjíždějí a bylo to jako krásný a teď já už vlastně nevím, jestli jsme byli ještě v Dauegberts, myslím, s něma a dělali jsme ty obaly. A vlastně mi tam tenkrát zase další věc, která mi vůbec nedocházela, kterou jsi mi pojmenoval až vlastně ty, v momentě, kdy jsem tě potkal před těma pár lety, že ty obaly, který vlastně mají spolu vytvořit image něčeho, co vlastně vůbec nesouvisí s tím, co je vevnitř, tak jsou vlastně odpad. Okamžitě po tom, co to kafe vysypeš, nebo ten jogurt sníš, tak okamžitě to prostě vyhodíš. A jedinou, nebo vlastně těch úloh asi je víc, jo, ale tou hlavní úlohou je spolu vytvořit tu image, aby ty ses nechala zblbnout a koupila si tu ten nesmysl uvnitř. A pak, aby to samozřejmě pomohlo tomu, že je to trvanlivý, aby to prostě dlouho vydrželo, protože že jo, jedeme na pohodlí, ty věci musí být pohodlí, musí dlouho vydržet. Tak taky mě vlastně fascinuje, jak když o tom takhle jako nebo na to takhle vzpomínáme, jak to bylo vlastně krásný a jak jsi mi obdivoval, jak tu firmu rozjížděj a ty obaly byly nádherný a vždycky, když to jako přišlo, tak jsem se vlastně radoval stejně, jako se raduju teďka, když přijde od vás web novej, tak jsem říkal, jo, to je tak pěkný. A vlastně vůbec mi nedocházelo, že vlastně jenom tvoříme odpad. To je taky sranda. Hele, jako já jsem měla tehdy, já pořád pokládám za strašně důležitý a myslím si, že design je prostě klíč k otevírání, prostě jako srdce. Akorát tehdy jsme, no a vůbec jako k tomu, že se dobře cítíš a tak dále. A já jsem tehdy prostě fakt měla misi, ten design, úroveň toho designu tady v Čechách byla naprosto otřesná. No takže pro mě, jako pracovat s Kristýn a vlastně nasávat ten holandský, prostě ona převážela vždycky ty holandský časopisy o jídle. Jo. A to bylo prostě, já jsem tam jezdila, já jsem jako opravdu jako turistka, prostě jezdila do Amstru a chodila jsem, trávala jsem odpoledne v nákupácích v Albert Heijn a prostě jenom jsem tam chodila, říkala, a pak jsem hrozně nadávala na to, že ten marketing je tady jako v Čechách, to nedovolí dělat krásný, což je jako další teda věc, jo. Že prostě to tam mám ještě jako takovou druhou misi, což mě hrozně rozčiluje, jako že tady v těch marketingových jako korporátních departmentech se prostě neustále ten Čech podceňuje, jo. Ono se mu neustále vlastně jako nabízí nekvalitní design s tím, že jako ten kvalitní by nepochopil. Jo. Počkej, to musíš vysvětlit, to nechápu. No, jakože vlastně... Co je nekvalitní design? Nekvalitní design je jako ošklivě vypadající. My jsme třeba jako... No a jako když cíleně? Když redesignovali, podívej se třeba na tavený síry, jo. Nehodnotím teď, co je vevnitř, jo. Ale cíleně se opravdu jakoby podhodnocovala ta kvalita toho designu na určitý cílový skupiny. A není to proto, že to prostě neumíme? Kvůli ceně, že jo, aby se ten člověk nemyslel, že to je dražší. Jo, jako, takhle, aha. Ale jako... Jestli to není proto, já jsem si myslel, jestli to není proto, že my to prostě neumíme, víš, že to jako nemáme po těch letech komunismu, že se nám to vytratilo. Tome, je to další. Proto je to tak hnusný, jako tady, v některých jako ohledech, víš, designově. Já se vždycky hrozně rozčím, promiň, ale já prostě pokládám za strašný, jakože tady třeba se lidi furt myslej, jakože některé tradiční české značky jsou český, jo. A já si vzpomínám třeba na značku jako Sýra Matador, což už tehdy patřilo Francouzům. A my jsme tady něco nadizajnovali. Já vždycky jako jsem mluvila jako s těma departmentama o respektu k tomu zákazníkovi. Jo. Ať prostě jako toho zákazníka i nějak jako vizuálně edukujem, když už prostě něco. A oni to pak poslali do té Francie. No a tam jako si asi myslí, že jsem nějaký Ulaanbaatar nebo něco, čímž já jako nechci nějak hanět Ulaanbaatar, ale prostě vlastně vždycky jako totálně jako dekonstruovali ten design, zhnusnili ho záměrně. Aha.
A já si dokonce pamatuju, že u toho síra Matador jsme měli jako hrozný boje s tím tehdejším marketingem, kdy já jsem opravdu poprvé vlastně se postavila v té zasračce vůči tomu klientovi a řekla jsem, ne, tady jako děláte něco zle. Aha. A tehdy mi to jako došlo. Tak to žasnu, jo, to vůbec design, jsem netušil. Že mi to jako došlo. Protože já úplně, jak si vyprávěla o tom... To se děje furt. Ty jo. No ne, jak se vyprávěla v tom Holandsku a holandský časopisy a Kristýna, tak já to samý taky jsem si vždycky říkal, jak je možný, že je to u nás tak hnusný. Jo, prostě je to pro, fakt těch, tady těch 40 nebo kolik let komunismu, nebo čím to je, že to v tom Holandsku třeba, že jo, nebo na západ od Aše prostě vypadá jako o několik levelů jinak. A proto jsem se taky vlastně tak radoval z toho, co oni tady dělali. Kokoun. Jen chci říct, ten aspekt těch jako vlastně jednorázových obalů mě tenkrát vůbec nedocházel. A možná o to větší ještě k těm nadějím, jak vlastně jsme se strašně posunuli za těch pár let. Jak nám to vlastně došlo, že ta jednorázovost, že jo, jednorázovost je klíčový princip konzumu, že prostě ty věci musí být jednorázový, aby se vlastně jako kupovalo furt, že jo, nemůžou být prostě že opravitelný nebo v případě obalů doplňovatelný, jak se to jmenuje, zálohovatelný, že jo, to prostě jako to by hodně lidí tady přišlo o hodně velký biznis, kdyby se zálohovalo, ale to je jiný téma. Ale vůbec jsem netušil, že jako cíleně se tady ty věci dělají hnusný. Já jsem si spíš myslel, že to fakt nemáme v DNA a že tady je pár takových jako... Hele, já to nemám jako nová krev. Nikterak jako podložení, to spíš moje pozorování. Aha. A fakt musím říct, že já jsem to slyšela na nějakým, že ve slušných firmách se dělaly nějaký takový minikonference a tehdy tam mluvil manžel od Markéty Winkelhofferový a vlastně mluvil o korporacích, jak šíleně zacházejí vlastně jako ty centrály i s lidma tady u nás, jo. Jak jo, mnohem méně jsou ty lidi placený tady u nás jasně. Třeba než jako v těch západních zemích. A vlastně jako já jsem se díky tomu vlastně začala všímat toho, nebo jako propojilo se mi to, že jsem si říkala, že jako vlastně i ten přístup k tomu, jako jak se teďko přetvářejí ty značky, já ti řeknu prostě na rovinu. My jsme před několika lety dělali prostě pro Orion Modrý z nebe. A ta brand manažerka tehdy, která na tom pracovala, nám off record, protože byla úplně už zoufalá z toho jednání s centrálou a ladida, tak nám prostě off record řekla, to patří Nestle. A Modré z nebe to je nějaká značka? Nebo? Ano, je to od Orionu. Jo. A jo. Ona v podstatě řekla, já bych byla radši, kdyby ten Orion koupila nějaká malá česká firma a zase to prostě dala do cajku. Jako, protože to prostě víš. To, co se jako vytváří, jako já mám pocit, že se jakoby o těch českých značkách rozhoduje jednak z nějakého pozice jako despektu a jako, že to jsou ty, to ta montovna, jako, jo, ty tam nepotřebujou, ale vlastně jako, že to není jakoby plán, ale je to spíš nějaký jako podprahová věc, protože se tam opravdu jakoby k tomu, že nám do toho mluví tady a do všeho. Ale tak to víš, tak ty víš co, možná do racionálního světa taháš emoce. Ano, protože tam jako zcela racionálně úlohou korporace je těžit hodnotu v místě, kde působí a prostě existuje spousta způsobů, jak tu hodnotu těžit a nejsou tam hodnoty, které ty jako Češka, že jo, ty tady pociťuješ k něčemu, tam je prostě potřeba maximalizovat zisk a prostě pokud přes obal se to dá udělat, tak se prostě ten obal tomu jako podřídí, no. Víš, co mě napadá, někdy si můj muž poslal nějakou studii, jako, že vlastně jakoby úroveň toho vizuálna má i jakoby samozřejmě dopad na to, jak tu sebeúctu a jak sami sebe vnímáme, že jo? Je to i o prostředí, no, jasně, o domé, je o všem, a takže je to možná i nějaký podvědomí, protože s prominutím jako ty sračky jsou vevnitř těch obalů, jo. Tak prostě jako je to nějaký podvědomý jako mechanismus té korporace, jako že když tady v Čechách prostě jíme odpadky, tak to nemůže ani hezky vypadat prostě. Jako, to už se pouštím opravdu jako do divoký teorie, ale opravdu jako když prostě se usilovně snažíš aspoň o to pozvednout to vizuálno a nedaří se ti to, tak už jako v tom vidíš nějaký nevědomý záměr. No hele, minule, když jsem tady u vás byl na návštěvě, tak tady na té vizitce bylo napsané, vzpomínáte, 95% nákupních rozhodnutí děláme podvědomně. To znamená, v podvědomí nebo v nevědomí máš hromadu nahraných reklamních sdělení, že jo, který na tebe vyskakují na netu, který vidíš na billboardech, který vidíš v metru, který vidíš v novinách. A pak ty seš u regálu, najednou máš něco v košíku, nebo namačkáš něco na e-shopu, vlastně ani nedokážeš to moc vysvětlit, ale prostě máš to tam, že jo.
a je to sled nějakých, že jo, a ten obal je v tom prostě důležitý, no. Jinak to, jak jsi teďka zmiňovala tu studii, tak to si myslím, že jednoznačně, že jo, prostě když jsou věci hnusné, tak prostě se nějak cítíš, mm-hmm. a když jsou věci krásné, tak se cítíš úplně jinak, jo, to je jako taky separé téma možná. Mm-hmm. Yeah. No. Tak načneme ten matering, nebo no, ho necháme na někdy? Já jsem... Co myslíš? Můžem, já jsem, máme... Nevím, kolik času ještě, ale... Jestli máte čas vy, tak... Mě by hrozně zajímalo, co tě vlastně na tom meteringu nadchlo, protože my jsme si to tady tak jako z nějaký vnitřní potřeby to vzniklo a vůbec jsme netušili a hrozně nás těší, že to třeba jako v tom vidíš něco, jo? Že protože prostě samozřejmě my se snažíme to, co jako vyvírá z nějaký té zkušenosti a nějakého toho vidění světa, tak vnímáme, že možná je ještě nedostatečně srozumitelný, ale hrozně jako nás už potěšilo, že ty to vidíš, ty to slyšíš. Jo, teďka pokud se na to dívá někdo, kdo to slyší, slovo slyší poprvé, zkus to definovat ještě, já ti pak řeknu, co mě na tom nadchlo. Jo. Jednoduše. Tak metering je, vyšel z potřeby redefinování destruktivní síly marketingu, jo. Protože marketing já už dneska pokládám za nástroj devastace opravdu jako našich duší a naší společnosti. A je to teda jakoby nějaký nový marketing, když se zeptám blbě? Já teda, my si o tom povídáme samozřejmě, jenom zase zkouším se vžít do kůže člověka, který poprvé slyší slovo matering. Setkali se tady dva lidi, kteří si povídají o obalech, o marketingu, o reklamě a teď tady boom, termín matering. Tak co to teda vlastně jako, je to nový marketing? Nebo je to nějaký další vývojový stádium marketingu? Otázka, jsem nad tím takhle nepřemýšlela. Jako my jsme k tomu došli intuitivně a já si myslím, že to byla potřeba nějak uchopit to a začít do toho světa nějak jako bouchat, že prostě je potřeba už ten marketing začít dělat jinak. A metering je od slova záležet na něčem, že jo, v angličtině to matter, já to mám i trošku jako nějak tu matku, mi to přijde roztomilý, když se to píše samozřejmě jinak. A no a vlastně jakoby v tom slově samotným je obsažená jakoby změna náhledu na to, na tu elementární myšlenku, co jako marketing dělá. Marketing, ty to máš pojmenovaný ve svých knihách nebo je tom, co třeba tvoříme teď na těch slušných firmách, že prostě marketing jako opravdu vytěžuje. Je to jeden z nástrojů, který pomáhá vytěžovat jako z těch lidí, že jo, a z krajiny. A vlastně metering úplně mění úhel pohledu na to, co vlastně jakoby to dávání, ta zpráva o produktu světu nebo o službě, jo, když člověk má nějakou službu nebo produkt, tak vlastně by měl úplně změnit ten pohled na to, jak dává o tom svém produktu, myšlence nebo službě tomu světu vědět. Jo, jo. Jo. My vlastně jakoby už jsme k tomu udělali i nějaké jako první rozhovory s naším úžasným klientem jedním, který už to jede spoustu. Jako už k nám přicházejí opravdu zadavatelé, který to cítějí. Čokoláda Herufek. Jedou v tom čokoládovna Herufek, který už v tom jedou jich víc. Jako, už a vlastně třeba co nás hrozně jako zaujalo na Herufkovi bylo, že on říkal, ale já nechci růst. Já chci prostě malou rodinnou čokoládovnu, svou komunitu a prostě jako dělat kvalitní produkt. Jo. A to na tom nám hrozně hezky došlo. Jo, že vlastně i se učíme teď od těch lidí, kteří nám přicházejí a pomáhají nám to definovat, co vlastně ten metering je. Jo. My jsme na začátku to vypustili a vlastně bylo to takové jako volání toho kmene, přidejte se, ale vlastně jako teď nám i ti, co přicházejí, pomáhají a vlastně nám si to furt píšeme, říkáme, hele, tohle je vlastně taky metering. Super. Jo. Já jsem vám právě vděčný, že to takhle za pochodu jako vyvíjíte, vlastně novou generaci. Je to prototyp? No, my jsme se vlastně v tom potkali. Přijde mi, že jsme to tak jako v obě strany začali a pravděpodobně nás je víc, já akorát ještě jako o nich nevím, tak mě začalo trápit to, jak ten marketing funguje a čemu přispívá, že jo, destrukce lidských duší, destrukce přírody a myslím si, že mě to začalo trápit
proto, že jsem 8 let vlastně byl v kuchyni marketingový a zahlíd jsem všechny ty, a to bylo ještě dávno před velkýma datama a neuromarketingem a všema těma, to byla vlastně mateřská škola, ale ty principy, myslím, že jako základní vydržely, ty jsou tam stejný, ale každopádně chci říct, byl jsem, přijdu si jak nějaký takový ten, víš, jak jsou ty insideri, whistlebloweri, že vlastně seš v něčem, kdy zjistíš, že to je fakt špatně. Ano. A teď vylezeš a řekneš si, ty vole, tak jako to jsem byl součást tohohle, tak já to musím někde jako říct. Já se stydím, jo, takže vlastně nějak mám pocit, že jsem si léčil, nebo léčím, asi léčil už, myslím, že to mám snad vyřešený, svědomí, že jsem se něčeho takového účastnil. A snažil jsem se hledat jakoby čistý marketing. A myslím, že podstatný, že vždycky, co se ti děje, tak hledej odpověď v dětství, že jo, tak já jsem zapálil svoji základku, lhal jsem a dostal jsem takovou sodovku, že mám vlastně jako celoživotní trauma se lží a ten marketing, jak ho dneska známe, tak je postavený na lži, takže já lež těžce snáším, teď s psychologem se vlastně učím, aby mi to vlastně jako, aby to pro mě byla informace, když jedu do města, vidím všechny ty billboardy, jo, a ty prostě lež, jo, jsi malej nevýznamnej, když si mě nekoupíš, prostě musíš, chceš zbalit ženskou, musíš si dát tohle pivo, jo, musíš mít tyhle hodinky, tohle auto. Tak se vlastně jako učím, aby to pro mě byla informace a mě to nerozčilovalo, protože mě to vlastně jako rozčiluje někde uvnitř. A pak prostě najednou přišel matering, kdy jsem si to přečet a říkám si, ty jo, dobrý. Ale vlastně mě nějakou chvíli štvalo to slovo, protože já nesnáším vlastně vymýšlet nové metody, nové slova, radši bych použil to starý známý slovo, kterým rozumíme a zkusil bych ho vyčistit. Radši bych udělal marketing 2.0, no, ale pak jsem někde se zavřel a nějak jsem si zkusil to slovo říct česky. Matering, bez nějaký jako snahy do toho dávat angličtinu. A jsem si říkal, aha, tyjo, to je dobrý, vlastně matering, marketing, no to není zase tak složitý, tak to půjde. A úplně mě to, jo, a už jsem in, jako vlastně, už jsem vlastně to jako pochopil. No a pro mě, na jedné straně teda, když bych to měl zčernobílit, tak marketing je to, že vemeš cokoliv, to nějak zabalíš a kolem toho vytvoříš něco a to se snažíš vlastně lidem nějak jako sugerovat, že si to mají jako koupit. Ano. S cílem, aby z toho prodala čím víc, tím líp. Ano. Kdežto matering, z černa do bíla, je strašně šedý, tak je, myslím to pro mě o tom, že každý chceme žít nějaký spokojený život. Aby jsme žili spokojený život, potřebujeme tvořit s blízkýma lidma. Ano. A matering mě pomáhá říct o tom, co já tvořím, tak abych se přes to říkání propojil s jinýma podobně smýšlejícíma lidma. Ano. To znamená, že tyhle ty, jak bývaly marketingové firmy, tak vy jste pro mě materingová firma, tak si myslím, že potřebujem právě tyhle ty firmy, jako jste vy, proto, aby nám pomohly vyprávět příběhy naše, jo? Že pokud, jak jsme zmiňovali tady kolegu Herůvka, tak Herůvkovi dělají čokoládu a potřebujou, aby jim někdo pomohl vyprávět ten jejich příběh, který je samozřejmě hodnotový, že? Tam jsou určitý hodnoty, to není jenom, hele, děláme čokoládu nejlepší na světě, jo? A nebo tuhle čokoládu miluje i Marek Vašut, jo? To prostě tam nic takového není. A dostanete ji Africe, s tím, že takovou. Tam je to všechno o tom, že to začíná nějakým proč, my jsme se vrhli do čokolády, protože prostě máme, milujeme čokoládu a já nevím co všechno a děláme ji takhle. A teď, když nebo o co líp ty dokážeš vyprávět ten příběh, tak o to líp vlastně vrána si k vráně sedne. Protože my potřebujeme být spolu, že jo, ještě obzvlášť týhletý epidemicky osamělý vlastně, to není jenom korona, ale prostě jako konzumní společnost produkuje osamělost. Takže my se potřebujeme propojujeme se právě dost často, bohužel, přes značky a tak, no. Takže proto jsem se natchnul a proto jsem vlastně jako vděčnej, no. Že něco takového existuje a prostě přál bych si, kdyby jsme to
rozšířili teďka prostě, protože marketing je opravdu špatně. My jsme měli teďko, jako já jednak, my pořád to vlastně jako definujeme, jo. My jsme občas tady s kolegyňkama nervés, že třeba prostě nám zavolá někdo a řekne, mám tady firmu o 50 lidech a chci, abyste mi udělali školení na mentoring. A tak my si jako koušem nechty vždycky a říkáme, ježiš, to není tak jednoduchý, protože prostě my na to nemáme ty tools, jo. My ještě nemáme prostě na to jako ty růstový grafy nebo něco takového, ale třeba jako vlastně nám hrozně pomáhá se dívat na ty nástroje, který marketing používá, jo. A třeba ten terč, jo, který já si pamatuju v těch 90. býval, to měli všechny mediální agentury a PR agentury, měli v logu terč, jo. A vlastně když se podíváš na to, jako že ten marketing vlastně používá jako by toho zákazníka jako tu cílovou skupinu, jako že není cílí prostě jako na ten terč, tak to je hrozná agrese, jo. To je prostě už jako v tom jako obsažená ta agrese. Tak nám vlastně všechny takovýhle tyhle ty jako nástroje, který ten marketing používá a úplně jim přijdou jako normálně těm marketérům. Vlastně pomáhají jako se vztahovat a definovat, co ten mentoring jako je. Ne, raději než není, tak co vlastně jako by je. Jo. Aha, aha. A prostě třeba u toho, u té cílové skupiny, na což já už mám úplně jako osypky, když slyším, když to někdo řekne, tak vlastně jsme si říkali, co když to bude zdravá planeta a vaše rodina. A komunita. Jo. Co když vlastně jako se jako podíváte na tu cílovku prostě úplně jinak, uvědomíte si, že ty léky nebo síry nebo bombony zabalené v tunách plastu prostě cílíte vlastně na ty svoje děti, rodiče a na ty doktory třeba, co tady mají pak tu společnost léčit, jako ty podléhají úplně stejný jako masírce, že jo. Let, kdy jsou to vlastně díleři, že jo, ty přijdeš do ordinace a jako díler se tě tam snaží prostě prodat nějakou jako drogu, protože je za to placený, jo. To je prostě jako strašně deformující nástroj jenom tohle, jo. A takže jako na rovinu říkám, my teďko metry definujeme, stává se nám třeba, že nám do cesty přijde, teďko jsme měli před Vánoci, udělali jsme pro jednu organizaci nějaký jakoby takový krátký workshop pro jejich klienty a vlastně zjistili jsme, že ty všichni, protože oni jsou to všichni, mají nějaký startup nebo mají nějaký jako projekt, kterým by chtěli jít do světa a dosud byli vlastně jakoby pod záštitou té organizace školeny těmi korporátními marketéry. A oni nám jako tam vyloženě v těch 2 hodinách, co jsme s nimi mluvili, projevovali jako radost a úlevu. My vlastně můžeme být sami sebou. Jo, jo. Takže jako to jde. To je hezký. To je právě, jo, to možná si trefila hřebíček na hlavičku sami sebou. Když bych se pokusil navázat, jo, tak mně ti přijde, že to jde zase zpátky k zadání, jako u školského systému. Je zadáním produkce poslušných zaměstnanců, anebo je zadáním vytvoření prostoru, kde děti budou moct prostě najít svůj potenciál a připravit se na svět plný změn. To je ono. Takže pokud zadání tvýho biznisu je maximalizovat zisk pro vlastníky, non-stop růst, tak pak prostě logicky jdeš do marketingu, protože přes mentoring, dovoluji si tvrdit, vyrosteš jenom do svý přirozené velikosti. Ano. Nikdy se z tebe nestane nadnárodní korporace, která spoliká půl planety. To si myslím, že není prostě v biologii lidský. To znamená, pokud bychom se bavili teda o té marketingové stránce, tak u marketingu jsou to teda prachy a růst, to zadání, a u materingu je to teda smysl, a jak já používám teda termín dobrý život, jinak taky potřeba si definovat. Já jsem tenhle ten termín si vypučil od Aristotela. Mohl bych si ho vypučit možná od Budhy a od jiných jako by myslitelů a filozofů. A je to život žitej v souladu se svým vnitřním nastavením. Vlastně život, kdy žiješ podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, že ti vlastně je dobře. Že cítíš, že takhle by si měla žít. Je to život, který je do určitý míry užitečný, to znamená pro tebe i smysluplný. Že? My jsme společenský tvor, to znamená, že pro nás je nejsmysluplnější, pokud tvoříme něco pro lidi, kteří nám jsou nějakým způsobem blízký. Že? Máme a za sebou. Se užitečný. Potřebujeme se cítit užitečný. Pokud ne, tak ten smysl tam není, tak je tam prostě díra. A to znamená, že o meteringu v meteringu jsem, pokud mě jde o smysl, to znamená, tam myslím, že to začíná ne tím, jak vyděláme prachy,
jaký jsou cíle prachový, peněžní, tak je to spíš o proč. Jako u mě třeba jedno z mých silných, proč se já věnuju třeba tématu práce. Mě trápí, že nepracujem, ale hákujem. Práce ve smyslu tvorby je něco, co potřebujeme pro to, aby jsme byli tím, kým jsme, a aby jsme byli šťastní a aby to prostě jakoby fungovalo. A 9 z 10 lidí dneska práci chápe jako zaměstnání, to znamená jako obživu. Takže já začínám tím proč. A zatím mám nějaký svůj příběh, že jo, vychovali mě, zjistil jsem, že přemýšlel jsem, proč mě to tak trápí, proč prostě se mě vlastně jako rozčiluje, proč lidi mrhají svým potenciálem a od pondělí do pátku odjíždějí do nějakých korporací a tam ťukají nějaký blbosti, přestože by daleko radši vařili marmelády nebo byli s dětma. Proč mě to tak trápí? A vzpomněl jsem si v dětství, vychovali mě babičky k neplýtvání, vlastně k nevyhazování, a mně to přijde jako nebetyčný plýtvání, jako lidským potenciálem, je to prostě jako hrůza. Radostí, že jo? No, to znamená, já mám teda definovaný proč, mám definovaný příběh a vlastně cokoliv dělám v tom, a já teda o tom píšu, mluvím, propojuju lidi, pustil jsem se do něčeho, čemu jsme říkali svoboda v práci, teďka slušná firma, spousta různých projektů, tak to dělám ne proto, abych vydělal prachy, ale protože si nemůžu pomoct. Protože to vyvěrá z toho mýho proč. A teď, co já vlastně dělám, je že se snažím vlastně sdílet ten svůj příběh přes blog, přednášky, videorozhovory, sociální sítě. A tam já mám pocit, že já praktikuju vlastně matering, a že tam přicházejí firmy, jako jste vy, že mě třeba jako by baví vyprávět ten příběh, ale jsou lidi, kteří mají silný proč, silný příběh, ale nejsou úplně dobrý v tom vyprávění, protože v našem vzdělávacím systému tohle není, nás to neučej. Nás neučej konverzovat, nás neučej prezentovat, nás učej možná číst a nás učej poslouchat, že jo, stále ještě v roce 2021. A tam si myslím, že právě je vaše místo. A takhle já vidím rozdíl mezi, jestli mi bylo rozumět, teda nevím, mezi tím marketingovým světem, kde prostě jde o tu maximalizaci zisku a pak teda zmanipuluješ lidi do toho, aby kupovali přes nějaký vlastně jakoby vnitřní strachy a nejistoty, protože když si mě nekoupíš, tak prostě sorry guys, nebudou tě ostatní přijímat. A ta materingová vlastně propojuje lidi přes proč. A teď ještě možná bychom mohli, to nevím, jestli dneska nebo někdy příště, mluvit o produktech a o značkách, co to vlastně jako je, protože to jsou taky takový zasmraděný trošku koncepty pro mě, že jo, podobně jako marketing. No, uměle vytvořený potřeby často, že jo, protože ono opravdu, když se jako řekneš, co ve skutečnosti potřebujeme, jako když jsou saturovaný takový ty mezilidský vazby a takový ty základní potřeby, které máš, tak jako potřebuješ opravdu jako další příchod nějaký žbrděly, jako která se veze prostě přes půl Evropy. Já to hrozně často vidím u těch našich, jakoby některých, že někdo tady jako nesměle zaťuká a už je jakoby půl na té cesty, ale vlastně ještě tam nemá to rozražení těch dveří, o kterých mluvíš ty. My jsme to zažili vlastně v transformaci mýho studia, že? Protože my jsme prostě před nějakými 6-7 lety, já jsem už začala cítit jako tady tohleto, co ty jsi pojmenoval. Jednak taky nemůžu tu lež, jako jsem nikdy jako nemohla úplně, ale zároveň už ve mně bylo jako vlastně nadřazeno nějakému podu sebezáchovy, co ta společnost tě tlačí, že jo, jako že musíš prostě vydělávat, růst, jako úspěch, pozice, být někdo, jak ty víš. A prostě já jsem vlastně jako tehdy už nemohla dál a vlastně jako by to vnitřní proč mě postavilo do situace, že jsem se vlastně úplně postavila proti tomu svýmu oboru, že my jsme si prostě dali jako studio, že chceme být studiem, který končí obaly. Tak jak jsou, jo? Že chceme konec obalů, tak jak jsou. A vlastně teď ze všech stran, jako z rodiny, prostě odevšad mi chodilo, ty si podřezáváš větev, jako skončíte prostě na pracáku, jako máš tým, máš odpovědnost. A je to strašně těžký si tohleto ustát, jo? Ten společenský tlak. A teď nemluvím o svém hrdinství, teď mluvím o tom, že prostě podle mě součástí jakoby toho meteringu je vlastně i dodávat těm lidem jako odvahu. Jo, odvahu k tomu vlastně jako se nebát, jako skočit prostě s tím padákem nebo jakýkoliv jiný přirovnání a prostě věřit tomu záměru, jo. Což taky ta společnost naše nechce, jo.
nechce, aby jsme věřili tomu, že ten náš vnitřní hlas nebo ten vnitřní záměr má nějaký vyšší cíl. Já nepřestanu asi jako být vděčná jednak jako svýmu nejbližšímu týmu a pak těm novým lidem, kteří už přišli, který je vlastně jako to volání jako vnitřní pochopili a přidali se. A samozřejmě nikdy nepřestanu být vděčná svýmu muži, který mě tehdy naprosto podržel. Jako já chápu, že jsou prostě lidi, který jakoby nemají tu oporu, jo. Teď my jsme tady měli jednoho chlapíka v pondělí, který přišel s třema pizzama, ozval se nám prostě, jenom hele, mě hrozně bavíte, já si s váma chci popovídat. A on vlastně, jako jsem pochopila, že při té transformaci vnitřní, kterou prochází, se jako rozved i. Jo, že vlastně jako to vyžaduje strašnou odvahu. No jasně, jo, jasně. A já cítím jako, že jestli jako je naše úloha něco, jako tvoje a moje, je vlastně těm lidem tu odvahu dodávat, jako jít k tomu prostě, jako to, tam není jako happy end na konci, ale je tam jeden nádherný proces a zjistíte, že můžete růst jinak. Tam je totiž, myslím, podstatná věc a to, že ty čím víc se staneš sebou, ať už seš v podniku, nebo já občas používám slovo podnik, přestože bylo takový jako socialisticky zašpiněný, tak já jsem si ho rehabilitoval. No. Podnikání a podnik, protože podnikáš. Tak čím více staneš sama sebou, tak tím magnetičtější seš, logicky. To znamená, že, protože ono je to jak najednou zřejmý, že jo, kdo ty seš. Předtím, když vlastně si byla v nějakých strukturách a maximalizovala si zisk a byla si vlastně role, nebyla to Míša, ale byla to nějaká account manažerka, nebo já nevím kdo, tak vlastně to byl trošku chaos, ale teďka, když už jsi sama za sebe a vlastně si se souladila dělání s říkáním, tak je tam ten magnetismus, který vlastně zákonitě přitahuje lidi, kteří to mají stejně, stejný prdlouše, který vlastně štve ten v tomto případě marketing a vlastně přitahujou ideály toho, jak to dělat vlastně jinak, jak jsme to nazvali, nebo nazvala to mattering. A zároveň to odpuzuje lidi, kteří vlastně tomu vůbec nerozumějí, nebo to prostě mají jinak. A tam ty máš vlastně to, co musíš řešit. V marketingu se snažíš lidi nějak zmanipulovat, protože tam ten magnetismus není. Tady je to přirozený. Ano. To mi přijde jako důležitý aspekt toho nového přístupu. A pak mě ještě napadlo, jak jsi to teďka vyprávila. Jedna důležitá věc, jak já vlastně těch 10 let řeším práci, tak jedna z věcí, kterou dělám, je, že dělám s lidma na exitu vlastně profesním. Jakože že za mnou chodí lidi převážně, buď vyhořelý, ale to jsem nechtěl říct, spíš jako který hákujou, který jsou v nějaký často dobře placený pozici, ale cítěj, že tam prostě nic není, že prostě jsou jenom součástí nějakého velkého kolosu, vydělávají prachy, ale vlastně jako vědějí, že jsou špatně a chtěli by ven. A teď vy jste vlastně, nebo ty jsi to začala, tobě se to podařilo a ještě jako smekám o to víc, protože mně se podařilo s korporací odejít ještě před dětma. Ty už děti máš rodinu, máš navíc ještě velkou firmu, je vás hodně a přesto ty jsi dokázala najít tu odvahu a dokázala projít tím vlastně jako od prakticky, nebo já nevím, jo, možná, když tak mě oprav, ale 100% závislosti na korporacích do situace, kdy, nevím, jak jste na tom dneska, ale přijde mi podle projektu, který děláte, že ta závislost se významně snížila. A to mi přijde ještě o to víc, už končím, ale o to víc obdivuhodný, že když se podíváš do společnosti na to, kde jsou prachy, tak jsou v korporacích, že místní ekonomika je vlastně na kolenou nebo neexistující, že prostě malá česká firma, drobný místní podnikatel, vlastně COVID to krásně nasvítil, že vidíme, že tam ty prachy fakt nejsou, že prostě, že jo, jako ty státní subvence a různý prostě daňový úlevy a neplacení daní, offshoreový účty jo, u velkých firm prostě na to si malej podnikatel nesáhne, že jo? Malej podnikatel prostě musí zaplatit všechno, všechno si prostě veškerý ty byrokratický obstrukce vlastně musí si zaplatit a odpracovat stejně jako ta korporace, vlastně stejný náklady, akorát proporčně pro malou firmu je to něco úplně jiného než pro velkou firmu. Takže o to víc já smekám, že se vám tohle
a držím palce a nějak by mě taky bavilo to zdokumentovat. Potom až zase nevím, v jaký jste dneska fázi, ale až budete si třeba ještě jistější v tom. Víš, že vnímám, určitě, že jste v nějakém jako procesu přerodu furt. Ne, určitě, já si toho strašně vážím, to mám, jako určitě je prostě nezbytný říct, jako že mě hrozně pomohlo tehdy to, že jsem se přichomitla k tomu, co ty si vytvořil. Že já jsem jako přišla na nějaké setkání slušných firem a najednou jsem z toho geje z těch 70. let viděla, že tam sedí jako další lidi, kteří už jako chtějí ten tyrkis, že který už jako vidí to neštěstí. A já prostě jsem měla hrozný štěstí, že mám toho jako amíka za muže, který prostě on je imigrant z kapitalismu, jo. On prostě vyloženě před tím kapitalismem v té Americe utekl sem a vlastně mi o tom vyprávěl, jo. Zase to vyprávění příběhu. On mi prostě o tom vyprávěl. A to vyprávění mě strašně pomohlo, vlastně jako podpořilo mě v tom, že to jde jako jinak. To je prostě strašně důležitý. Jo. Tady teď ty říkáš hrozně nebezpečnou věc. Rozbuške. Myslím pro posluchače na východ, jo, jo, od Aše. Je 2021, my jsme tady měli komunismus a pro, bych řekl, většinu z nás ještě kapitalismus je vlastně vítězství, protože kapitalismus je svoboda a demokracie. Tečka. A my vlastně víme, my s tím míním zase posluchače na východ od Aše, středně Proudýho, víme, že existuje komunismus a kapitalismus. Komunismus, ano, to bylo to zlo, ano, kapitalismus je to dobro. A možná to jenom jako říkám jako pro kontext, že je to daleko složitější. Ano. Pokusil jsem se s tím nějak vypořádat v té knize, nevím, jestli se mi to podařilo, až se tam dostaneš. Je to, je to strana 500 někde až. Nazval jsem to 50 odstínů kapitalistické šedi. Takže je chci říct, že to je daleko složitější a že jsme vylili miminko s vaničkou, že spousta věcí v tom komunismu byla parádní a my je složitě objevujeme teďka, například ta pospolitost, ano, samozásobitelství, bezobal, veřejné služby různý a tak dále, a tak dále. Jsme na velmi tenkém ledě. No. Jenom nevysvětla bez pardon, co je to ten tyrkis, podle mě to hodně lidí bude vědět. Tak to mi nechceš ty se toho ujmout, protože ty jsi, ty jsi se potkal i s Frederikem Lalu. Padlo tady slovíčko tyrkis, to je vlastně codename, dalo by se říct, v naší smečce. Je to pár let, co se tady objevila kniha Budoucnost organizací, kterou jsme vydali v češtině, kde autor Frederik Lalu vzal takzvanou integrální teorii Kena Wilbra, kde popisuje vývoj vědomí. Frederik Lalu to popsal v té své knize v oblasti organizací. Mm-hmm. Takže když Míša použila termín tyrkis, tak je to kódový název vlastně pro vývojový stádium, který je o trošku dál oproti, no, o trošku víc, oproti tomu dnešnímu většinovýmu. A vlastně základní prvky takové organizace, který se říká tyrkisový, je určitá celistvost, je tam vyšší smysl, který vlastně je základem fungování té organizace, staví se na sebeřízení, spíš na nějakým managementu a kontrole. A tak, no. To myslím, že možná stačí pro to vysvětlení. Já myslím, že to je ale prostě jako další téma. Můžeme to přesně zaparkovat na jako separé. Určitě by to chtělo. No, to je prostě, možná já na to nejsem úplně ideální debatující, ale zase my jsme tady zažili jako tak neuvěřitelný proces jako v tom, že když jako do toho tyrkisu jako organizace jdeš, jako, tak ty lidi se stávají sami sebou. A jsou autentičtější a autentičtější a vlastně vychází z nich jako neuvěřitelný, jako díky tomu, že můžou jako pracovat ve svých talentech, tak z nich vychází jako neuvěřitelná kvalita práce. Ale teď jako to nemyslím jako z hlediska kvantitativního, ale v podstatě opravdu jako tvoří se plynutím a to je nádhera. Ta filozofie je vlastně skvělá v tom, pro mě, když budu mluvit za sebe, že ti vlastně popíše. Dost často my ke světu přistupujeme tak, že byl ten starý blbej, anebo starý skvělej, podle toho, jak to máme, nostalgici nebo kritici, a ten novej, prostě, který se buď bojíme, nebo kterým máme nějaký naděje. A tady ta filozofie vlastně popisuje evoluci. A my víme, že prostě jsme z něčeho vzešli a někam směřujeme. A dá ti krásný vlastně náhled na, jak to říct, jakože popisuje hodnotový systémy, což si myslím, že je jeden z
buď z darů nebo problémů dnešní doby, že nikdy nebylo tolik hodnotových systémů. Že, jo, že prostě, když bych to vzal přes tu teorii, tak že jo, a použil tu tohleto barevní kódování, tak máš prostě žlutý svět, kam spadá státní aparát, že jo, nadřízenost, podřízenost, že jo, člověk je tam prostě jako tím zaměstnancem. Formuláře, školství vlastně tam spadá, další fáze oranžová, tam spadají korporace, to je taková ta meritokracie, kde se jede na výkon, už nemusíš nutně být podřízený, pokud jsi dobrá. A když se jde pak dál, tak jsi v zelený fázi, která je taková jako rodina, všichni se chceme dohodnout, respektujeme jeden druhýho, že tam jsou zájmový kluby, družstevní organizace a potom teprve přichází ta Tyrkisová, kde je to jakoby celostnější nebo celistvější. Takže tak jako hezky pojmenovává vlastně to, proč to někdo má jinak, že u někoho tě to štve a prostě najednou ty jako víš, že prostě jsou v určitý fázi vývoje jenom. Nebo jsme. Je to tak. Já jsem si třeba velmi uvědomila jako na lidech, kteří prošli studiem za posledních 6-7 let, že to prostě, jakoby ten Tyrkis není pro každýho. Že ještě jako spousta lidí jako víš co, to děsí. Když ti jsou tři, tak ještě prostě určitý věc je neděláš. No. To musíme dorůst. A je třeba něco, co byste, to mě třeba zajímá, jako poradili těm firmám, který se snaží transformovat nějakým způsobem a mají tam právě těch strašně moc co když a strachu a tak. Tak jestli je jako nějaký vodítko, který je v tom může podržet, když třeba kolem sebe nemají jako ty lidi, co v to věří. No, mně přijde důležitý najít si smečku, najít si ty podobně postižený. Jak jsme tady zavedli s Míšou gej ze 70. let z Československa, tak prostě najít si další geje. Protože najednou, že jako potíž, myslím, že naše, tím, jak jsme stádní, tak prostě něco v nás, a ještě my, že jo, v Československu, my jsme že jedna z takových těch kultur, kde nás vedli k tomu, aby jsme nevybočovali, tak prostě je to jako těžký pro nás stoupnout s jiným názorem, protože co když budeme zadebili, že jo, prostě strapníme se, já nevím co všechno. A teď najednou, když jsi obklopená tou smečkou, jak jsi to nazvala, že jo, jsi byla na nějakým tom prvním srazu, tak najednou zjistíš, že nejseš ta jediná divná, ale že prostě nás je divných víc a můžeme si poradit, můžeme si pomoct, můžeme spojit cíly, můžeme prostě, tak mě tohle přijde nejpodstatnější. Hledat, určitě hledat a nebát se, jako mně furt přijde jako strašně důležitý mluvit o tom, jako, že my jsme společnost řízená strachem, já nevím, jak ty to vnímáš, ale já to vidím, jako korporace se bojejí, to je furt to make the logo bigger, že jo? Protože když se to logo udělá trošičku menší, tak ten zákazník najednou to nekoupí, že jo? Protože nepozná, jako, nebo já nevím, co tam je, a prostě až po to postavit se za sebe, že jo? Za svůj názor, říct prostě, co si myslíš, a hrozně moc nás ovládá strach. A mě to jako hrozně zajímá, jako co všechno za tím strachem je. Takže mě by jako, já bych doporučila dívat se těm strachům do očí. Jo? Jako zvědomit si, co ten strach je. A vlastně jako, já to někdy dělám, když se fakt něčeho bojím, že se ho posadím prostě na prsa. a prostě koukám se mu do očí. Děti mají jako plyšovou hračku. A vždycky jako fakt jako říkám, mi řekni, jako co to je, jako a najednou člověk vidí, že to je často jako malá plyšová potvůrka, jo. A že vlastně, když se jí podívá do těch očí, tak zjistí, že může být jako přítel, jo. Dobrý. Takže pro mě určitě jako pracovat s tím strachem a míň jako jít do něj. Mně napadla ještě jedna důležitá věc. Já jsem si všiml za tu dobu, co se snažím tyhle ty firmy vyhledávat, propojovat, podporovat. Já moc nepoužívám ten přívlastek Tyrkisový, spíš mluvím o firmách, které existují proto, aby vyřešili nějaký problém, aby prospěli druhým. Zisk je pro ně nástrojem, ne cílem, a přebírají zodpovědnost za důsledky svého podnikání. Tak si to jakoby definuju. A v této skupině podnikatelů já potkávám zpravidla lidi, kteří prošli tím míním teda zakladatele nebo lídry těch organizací, kteří prošli nějakou osobní transformací. Něco se jim prostě stalo, narodilo se jim děcko, onemocněli, někdo jim umřel, prostě prošli nějakou osobní proměnou. A mě
na tom dochází, pokud já bych mohl dát jednu radu nebo poprosit, tak bych doporučil se zastavit, protože že jo, my jsme taková nádechová společnost, my žijeme furt v nádechu, my nevydechujeme. A když nevydechuješ, tak duše vlastně někde v pytli, že jo? Protože mysl je 10 kilometrů před duší. A když jsme tak daleko od duše, tak my, duše je vnitřní hlas, duše jsme my, že jo? Duše nám říká, co máme dělat, kam máme jít, co nás vlastně volá, duše nás volá. A přijde mi, že pokud se nezastavím, tak mě něco zastaví, nějaká nemoc nebo nějaká nehoda. A že je teda lepší se zastavit, je to jako chytřejší. A to znamená, já jsem teď pod vlivem zážitku, objevil jsem po 15 letech snahy meditovat novou techniku a vlastně se mi to jako daří a jedu a neuvěřitelně mi to prospívá. Mm. Tak já kudy chodím, tudy doporučuji meditaci. Nebo tmu, nebo pouť, nebo jakoukoliv jinou cestu k nějakému zpomalení, stišení, tak aby se vlastně, aby duše mohla dohnat tu mysl a z nevědomí do vědomí prostě proběhly nějaké informace o tom, kdo jsem, co jsem, proč jsem tady, co mám dělat. A pak já samozřejmě podle toho můžu, jo, víš, jak je to, že jo, jak se to říká, ryba smrdí od hlavy, jo, to chci říct, jo, že prostě, když ryba nesmrdí, tak to pak celý jako hezky voní, ale když smrdí, tak to smrdí. No. Takže si myslím, že podle toho lídra ono se to pak přerovná a pokud ten lídr, čím líp ten lídr ví, kým je, tak tím ten magnetismus přirozený zafunguje a celý je to pak jako správnější. Takže já bych doporučil tohle, no. Jakože najít si nějaký svůj způsob zastavení, stišení, tak abych prostě uslyšel tu duši, protože ono to tam všechno je, jenom prostě se znova napojit na... A že jo, a duše k nám promlouvá přes emoce, že jo, prostě my furt něco cítíme, akorát to neumíme interpretovat. Je to tak. Jako já si vybavuju, já jsem teda neměla čas se zastavit, protože jsme měli tři malé děti a ten přírod byl hrozný punk. Ale já si pamatuju, že mě opravdu jako u porodu prvního syna do života vtrhla indiánka stará. Jako ona se vůbec neptala. Prostě vtrhla tam a od té doby tam je. Co tím myslím je, že prostě já jsem byla jako u toho porodu prostě vedena. Bez ohledu, co jsem si načetla, co jsem prostě jako měla nastudovaný, protože jsem přečetla 120 knih o tom, jak prostě rodit a já nevím co všechno. A jak potom koupit tu postýlku tomu dítěti a jak všechno sterilizovat a já nevím co všechno. A ona prostě jako, když jsem jako začala mít ty kontrakce, tak prostě vtrhla. A počkej, a mluvíš o nějaký vesmíru? Je to prostě nějaká ta moje vnitřní duše, super, nebo něco, chápu. To lepší. Já jsem nevěděl, jestli to nebyla nějaká sestřička převlečená za indiánku. Nebyla a byla úplně úžasná, vyhodila všechny sterilizační nástroje, dítě mi dala do postele, řekla ne, kojit po 3 hodinách, koju rovnou. Super. I jsem jako prostě u toho porodu takhle odstrkávala ty sestřičky a rektory, jděte někam. Takže si to slyšela. A Alan říkal, teda můj muž říkal, že jsem byla jako v nějakém tranzu, jako jsem dělala. No a ona jako už neodešla. Ona prostě přišla a pak už mi začala uklízet ve firmě. A vždycky, když jako nedělám, co se jí líbí, tak sedí na straně prostě v rohu a prostě kouká jako takhle ne. Pro mě narození prvního dítěte byla taky rána a to jsem ho nerodil, že jo? To jsem tam jenom postával a málem jsem omdlil. Takže tatínek nám odchází, otevřete okno. Jelí vařit vodu, jo. No jo. To je krásný. No, dobře. To je hezký. Tak jo. Tak jo. Pojďme možná k nějaký tečce, teda. Tak jo. Probrali jsme to hromadu a já jsem ti za to vděčnej, člověče. Že jsme to teda jako vykopli. Já mám pocit, že ještě spoustu jako témat jsme nedořešili. Jo. No ne, a tak já to chápu, že jsme to jako nakousli. Jo, nakousli. A pojďme to jako dokousnout nějak někdy. Jo, musíme. Nebo začít to jako jíst spíš, než dokousnout, že těch témat je hromada. A bylo by fajn je začít probírat právě proto, co jsem říkal už, že ten COVID fakt nám všechno nasvítil. A přijde mi, že tyhle ty rozhovory můžou spoustě, jak nám dvěma, tak i spoustě jiných lidí prostě pojmenovat to, co se děje a co bychom si z toho covidu mohli a měli odníst. A dodat odvahu už k tým. Dodat odvahu taky, no, že jo, no. Právě, přesně tak.
Protože jako já nevím, jestli ty taky cítíš, no samozřejmě ty cítíš tu urgenci, že jo, teď ty o tom furt píšeš, ale jako ta urgence, to ty změny je prostě jako alarmující, jako spousta lidí prostě prožívá environmentální žal, že jo. Já mám na Facebooku známou psychoterapeutku, která se zabývá tím environmentálním žalem a ona prostě vůbec nezvládá, jo? Ona tam píše SOS, oslovuje kolegy, takže vlastně teď v tom covidu to začíná víc a víc asi i lidem všechno docházet a je prostě třeba jednat, jo. Nemáme jakoby zas až tolik času. A když někdo si říká, tak já třeba za rok jako odejdu z té práce, která mě nebaví, nebo jo, nebo až něco dodělám, že jo, tak prostě to... Na to už není čas, není na to čas, no. Jinak k tomu žalu, já jsem, taky jsme si o tom možná už trošku povídali, ale já mám pocit, že ho teď už dlouho necítím, protože praktikuju starou českou moudrost, dělání všechny smutky zahání. Mám pocit, že když dělám to, co dělat můžu, tak mi to nějak i jako líp pomáhá si uvědomit, že už víc nemůžu a nějak se vlastně jako uklidňuju a netrápí mě to. Ale kromě, že jo, zničený přírody je tady, že jo, je tady spousta dalších věcí, o kterých možná bychom někdy pak příště mohli mluvit. Mě se dotýká hodně osamělost, závislosti různý, domácí násilí, který je jako obrovský na vzestupu. My ho máme teď v rodině a já vlastně jsem v situaci, kdy nějak bych do toho chtěl zasáhnout, do té situace, kdy jeden tluče druhýho doma a zjišťuju si o tom něco a vlastně se mi chce brečet, protože zjišťuju, že jsou v tom jenom ty dva, jenom ten agresor a jenom ta oběť. Když si přečteš různé stránky Policie České republiky a Bílý kruh nebezpečí, tak prostě všechno zdokumentujte, vyfoťte to, připravte si batůžek, utečte do azylového domu případně, jo, jedna věc. A co se týče toho agresora, tak vlastně nikdo neřeší příčiny, nikomu vlastně nedochází, že tam jsou nějaký dlouhodobý traumata z dětství, ta oddělenost konzumní společnosti, je to prostě agresor a je potřeba prostě ho jako řešit, pokud už teda dojde k něčemu vážnému, ale jinak si myslím, že tady jsou obrovské množství lidí po celé planetě, který vlastně, jako kde dost často muž tluče ženu nebo děti a je to vlastně schovaný, jako neví se o tom. Já v tomhle miluju jako toho Gabora Maté, kterýho vy jste vydali. Díky Bohu za něj, no. A to je fantastický člověk, protože já mám jako velmi blízkýho člověka, alkoholika, já jsem vyrostla vlastně s alkoholismem. A vlastně taky máme jako, taky podobný, no, já taky. No, a to je jednak pak nesnažíš tu lež, že jo? Protože ten alkoholik, jako ty žiješ s tou lží neustále. A vlastně my jsme jí i jako rodina, že jo, zakrývali, my jsme měli ty virózky a proč ta osoba nepřišla, protože prostě jako má chřipku nebo něco. A, takže mě nerozesmál náš prezident jako s virózkou, jako naopak, jako to je prostě strašně smutný, jo. A vlastně pak jako ten proces toho přijetí a vyrovnání se s tím tě dovede k tomu, že musíš odpustit, jako, že musíš toho člověka pochopit a že ho vlastně jako obejmeš. Jako, je to veliká škola. Že přijmeš toho člověka, jako, že on nemohl jinak, že on bolí. A to v tomhle ten Gabor Maté je naprosto úchvatný. A... Ten pomáhá jak pochopení toho, co to je, ale stejně pak seš, nebo já jsem v situaci bez moci a bezradnosti dost často, no. Jakože jsem smířený do velké míry, že už mě to tak nebolí, ale je to něco, o čem by se mělo mluvit a ty vlastně jako důsledky přiřazovat k těm správným příčinám. Tato diskuze mě v naší společnosti chybí, no. Ale aby jsme neměli temnou tečku, tak pojďme k nějaký jako světlý. Novej web. Já nový web slušný firmy, přátelé, to bude hlavně obsahově veliká pecka a pro mě je to psychoterapie. My na tom tady ve studiu pracujeme a já jsem za to hrozně vděčná Tomovi, protože pojmenoval, jak ty pojmenováváš jako terapii pro environmentální žal, tak pro mě jako tohle konání, jako tý reální akce a vlastně pomáhat zesrozumitelnět ty témata lidem i vizuálně, je prostě jako psychoterapie. Hrozně mi to pomáhá, já to nemám s tím žalem rozhodně vyhraný, jo. A prostě, takže pro mě to je, já za to hrozně děkuju, za to že můžem. A já děkuju, že jedete jak stroje, že chrlíte jednu stránku za druhou. Hele, já jsem, jak jsme si tady posílali ty otázky přípravný, tak jedna z těch otázek zněla, kde vidíte epicentrum problému nynějšího systému.
A mě vlastně, že to je na 20 podcastů, ale vlastně mě vám přijde, že já vidím epicentrum v problému v tom, že se nedokážem shodnout na problému, na příčinách problému, nebo ne, na tom, co je problém, i na jeho příčinách. My tady máme, myslím, že důležitý je si připomenout, že máme ve společnosti lidi, kterým říkáme vědci. To jsou, Zdeněk Svěrák hezky říkal v jednom rozhovoru, že, nebo v takovým tom, na aktuálně, jak běží takový to jako za klima. Aha. Prostě vědci to jsou takový ty, co študovali, aby za nás vlastně jako zkoumali, aby zjišťovali, jak ty věci jsou. A my to teda od nich víme, co ty problémy jsou, ale pak přes politiku a vůbec jakoby média se nedokážeme shodnout na tom. A ta ekonomika hlavně. No, jako je spousta různých zástupných problémů a příčin už vůbec, jako, tak to si myslím, že je problém. A přijde mi, že ten web by mohl být důležitým příspěvkem tady do československé diskuze o tom, co se to vlastně děje a jaký by mělo být řešení. Tak z toho jako já jsem taky vlastně nadšenej. A je to, myslím, že důležitá ingredience mýho dělání, který mý smutky zahání. A proto vám za to děkuju, že ještě, že jo, je únor, já nemám moc energie a tím, jak vlastně chrlíte ty věci, tak já jsem vám za to strašně vděčný. My jsme taky vděční. Tak jo. A parádní, jako parádně si myslím, že jsme to rozpřemýšleli, tak já moc děkuju za tu možnost. Děkujeme. Posluchačům? A nebojte se, pojďte. Jdeme na to. Tak díky a ahoj. Děkuju.